Servus lidi, vítám vás u další videa ze hry Shakes and Fidget, konkrétně u jednoho z nejdůležitějších videí celkově pro tenhle ten kanál, protože dneska se pokusíme zdolat dva bosse stinných podzemí, a to konkrétně bosse Hemoridoru, což je mrtvomacek level 666, a bosse starodávné školy magie, což je Voldemort alias však ty víš kdo, level 600. No a pokud se nám povede oba dva tyto protivníky zdolat pod level 500, to znamená dneska tomhle tom videu, tak to by byl jako obrovský achievement, no a pokud se nám povede zdolat alespoň jednoho z nich, tak i tak budeme level 500, takže tady to vidíte, že když zdolám jednoho, tak mi to dá 300 mega expu, to znamená pořád mám šanci, poslední šanci dneska zdolat oba dva protivníky pod level 500, ale i kdyby náhodou jsme zdolali jenom jednoho, což fakt doufám, že dáme oba dva, tak prostě ten level potom doklepnu tady, když tak ze stroje času nebo něco takového. Takže víme, co je naším dnešním cílem. Každopádně já bych ze začátku to jenom tak nějak rychle uvedl, ukázal vám nějakou novinky po legendární podzemí, jak jsem se vylepšil, protože to vylepšení bylo relativně solidní. No a pak se hlavní samozřejmě hlavní část videa bude to samotné zdolávání. Takže, co se týče legendárního podzemka, tak našel jsem, myslím, že jsem ho prošel 11krát, to znamená, měl jsem 11 legendárních itemů, z toho jenom 5 jakoby neduplikátů, a z toho jenom 4 jsem nasadil na sebe, čistě kvůli managementu, protože ty itemy byly asi jenom o 10 statů lepší, to znamená čistě kvůli managementu drahokamů, s tím, že ostatní itemy jsem buď dal na máru, nebo jsem je propláchl, a největší upgrade za ten legendární podzemí zaznamenal Bert. Já samozřejmě mám jako změněný vzhledy, takže není vidět, co je legendárka a co ne. Každopádně Bert má mnoho, jako spoustu nových legendárek, snad 4, s tím, že má full nový drahokamy. Bert má teďka nejlepší drahokamy z mých pomocníků, což si možná říkáte, že je na Berta pěkně zbytečný, ale uvidíte, že není, protože Bert může být, no bude, důležitý jazyček na váhách, jestli se nám dneska povede zdolat Voldemorta nebo ne. Věřte mi, že Bert Voldemortovi může vzít extrémní raketu, pokud bude chtít. Takže Bert je teďka úplně perfektně vylepšený, je na tom přibližně jak Kunigunda, to můžete vidět na tom počtu síly, má 98,500, Kunigunda má dokonce ještě méně jak Bert, má teda víc HPček, ale to je čistě jenom kvůli nějakému jako managementu, že Bert má prostě méně základu výdrže než mák a Kunigunda, protože nemá štít vlastně, takže to je jako zásadně trošku handicap, ale prostě celkově je teďka stejně dobré jako Kunigunda, Mára taky dostal nějaký nový itemy, a teda Kunigunda taky, ale prostě Bert byl hlavně vylepšený díky těm drahokamům. Všichni máme obrovský rozptyly na zbraní, s tím, že Marek má rozptyl až za roh, to už víme, zbraně já jsem tady to legendární pozemko neměnil, protože mi žádná nepadla, ani legendární ne. No a já mám teda tu starou legendárku, která je furt lepší než zbraně, které mi padaly z toho legendárního pozemí, který bych teďka mohl získat, jakoby, co se týče normálních epických zbraní. Tak, co se týče základu statu, abyste měli nějaký přehled, tak mám 10 000 základ, nebo 10 135 konkrétně základ inteligence a 51 698, kámo, musím investovat každý gold, aby jsme maximalizovali naše šanci na zdolání těch dvou protivníků, to znamená skoro 51 700, což jsou docela podle mě solidní staty na level 499. Hodně jsem si dával záležet na tom, aby ty staty byly co nejvyšší, ale jak vidíte, dneska je prostě poslední možnost, kdy ty dva protivníky můžeme zdolat. Bohužel, ačkoliv jsem stihl vylepšit další mazlíčky jakoby na úroveň 100, tak teďka vychází, že mám jakoby, že mi přidávají 0,5%, to znamená, že se to ještě nezapočítá do toho jakoby nezapočítá se mi to do statů, až vylepším další mazlíčky na úroveň 100, tak až potom, jakoby co to dosáhne to, ten jejich bonus celého procenta, tak se mi to připočte ke statům, ale na to já bohužel už nemůžu říkat, protože už znovu opakuju, dneska je poslední šance, kdy ty dva protivníky můžu zdolat ještě před levelem 500. Legendární pozemko způsobilo, že máme méně hub, než se kterýma jsem původně počítal, máme 2750 hub, necelých, no a já jsem si svoje staty zkoušel házet do Sofetools, abych si vypočítal nějakou teoretickou šanci na zdolání těch protivníků, no a u mrtvomacka mi vyšlo, že bych měl mít přibližně jeden úspěšný pokus z 1000, To znamená, moje interpretace těch dat je taková, že na 50% bych měl mrtvomacka dát do 1000 hub, je to 50 na 50, no a u Voldemorta bylo snad nějakých 65 úspěšných pokusů ze 100 000, to znamená, že přibližně 1500 až 1700 hub vysypat do Voldemorta, aby jsme ho zdolali. Což úplně přesně odpovídá hubám, který mám, to znamená, kdybych měl třeba 4000, byla by tam velká rezerva a myslím si, že ze 4000 hub bychom oba dva zdolali.
takhle to bude fakt 50-50. Doufám, že bude přímě stát štěstina, protože třeba při tom legendárním pozemku jsem fakt štěstí neměl, takže budeme dneska muset prostě doufat v štěstí, protože těch hub nemáme tolik, ale máme jich dost na to, aby to statisticky jako vyšlo. Takže uvidíme, jestli statistika potvrdí, anebo jestli je to úplně zbytečná věc. Já si myslím, že Sephethools tu šanci hlavně proti, když jakoby jste třeba lučišník nebo i mák a máte prostě Kunigundu, jdete proti Vadům, tak tu šanci docela ještě podceňuje, protože v té hře se občas dějou strašné blbosti, jakože Kunigunda se prostě 20krát po sobě vyhne, což na což já budu spolíhat u toho mrtvá maska, tam fakt potřebuju, aby ta Kunigunda zabojovala. Takže to by bylo k úvodu, doufám, že mi držíte palce. No a můžeme se na to pomaličku pustit. Styl toho videa bude, že dáme přibližně těch 125 pokusů do každého, kdy já to budu komentovat, budeme se koukat, ještě musím se rychle mrknout, jestli je všechno očarováno, jestli někde nemůžu něco vyměnit, rychle zkontroluji staty, jestli každý má všechno, co potřebuje a vypadá to, že je všechno na prostém pořádku, nikde žádnou anomálii nevidím. Takže uděláme, dejme tomu takových těch 125 pokusů, kdy já to takhle pomaličku proklikám a zkusíme si tady okomentovat třeba nějaký lepší souboje, pokud samozřejmě budou. No a potom už bych asi těžce entroval. Protože kdybychom tady měli klikat jako všechny tady ty houbičky takhle pomalu, tak bychom tady seděli, nebo já bych teda tady seděl do rána a myslím si, že by to bylo dost nezáživný, i co se týče komentáře, takže to prostě zkusíme jenom tak nějak lehce analyzovat tady za těch 125 houbiček a pak pojedu těžký enter a nějak to pravděpodobně v postprodukci sestříhám. Takže, mimochodem to bude asi nejvíc utracený hub, pokud nepočítáme stream z legendárního podzemka a epic eventy ve videu. O epic eventech nějak jsem určitě utratil víc hub i na této postavě. Myslím, že jo, když jsem vybavoval pomocníky novýma epikama, tak to jsem myslím, že utratil za video víc hub, ale rozhodně ne na klikání pod zemí, jako tohleto video bude úplný přepal. Minimálně jakože z mý perspektivy, z perspektivy utracených hub, co já jsem zvyklý ve videích utrácet. A doufám, že se teda setkáme s úspěchem, no, protože jak vidíte, tak třeba u tady toho mrtvá maska tam prostě jakože fakt je třeba 500 pokusů úplně na hovno a pak musíme fakt spolíhat na to, že ta Kunigunda se utrhne ze řetězu a totálně mrtvamackovi ukáže začet toho loket. Já bohužel, můžeme se tady pomaličku podívat, já ani Marek bohužel od mrtvamacka nepřežijeme dvě rány, na to bych potřeboval fakt o mnohem víc výdrže, ale no tak, Kunigunda evidentně zatím zaplá není, doufám, že se postupně zapne. Ale jak jste viděli u Marka, tak když já a Marek dáme dva kryty a ještě si k tomu nějak pěkně rolneme, tak vám říkám, že můžeme vzít my sami pěknou blbost, jakože oba dva můžeme vzít třeba 800 milionů na dva kryty. Myslím si, že 800 milionů jako není ani nějak velký pík, šlo by i víc, ale v rámci nějaký jakoby rozumný pravděpodobnosti si myslím, že těch 800 mega je tak nějak plus minus v pořádku, předpoklad toho, kdyby byl kryt, tak by to bylo tak třeba 700 mega možná dohromady za ty dvě rány, takže těch 800 je možných, to mi věřte. Máme s Markem tak nějak plus minus stejný maximální damage na kryt, on má sice horší zbraň a má míň statu, ale má větší rozstyl, to znamená, že se to tak nějak kompenzuje. Já ten maximální roll mám větší šanci než Marek, ale jako nominálně ten maximální možný kryt je stejný. Tady jako chybí mě 20 mega plus minus, abych přežíval občas mrtvomackovi tu jednu ránu, ale kdybych prostě měl o tolik vylepšovat výdrž, abych měl o těch 20 mega víc zápéček, tak bych zase měl mnohem menší damage a možná budou některý z vás namítat, hlavně pokud budu dneska neúspěšnej, že bylo jako lepší pro mě vylepšovat tu výdrž. Ale já si myslím, že hlavně na toho Voldemorta, tam prostě se ohledně přežití dvou ran ani nechytám, kromě Berta se z nás nechytá vůbec nikdo, takže tam si myslím, že tam jednoznačně ten damage potřebuju a hlavně tím, že já vylepšuju inteligenci, tak tím pádem jakoby se přibližuju s inteligenci Voldemorta, doufám, že mi rozumíte, tím pádem jakoby dostávám od něj menší rány, protože tam jakoby funguje navzájem ta redukce, on má inteligence víc, to znamená, já když budu jakoby s tu inteligenci postupně srovnávat, tak on mi bude dávat menší rány. Doufám, že se chápeme. Takže tam vlastně vylepšování inteligence funguje v podstatě i jako vylepšování výdrže, protože díky tomu, že vylepšuju inteligenci, tak mi Voldemort dává menší rány. No,
Zatím jsme neviděli ani jeden aspoň trochu dobrý pokus, což mi začíná extrémně znepokojovat, ale CF Tools ukazuje jeden úspěšný pokus z tisíce, tak doufám, že se to neplete. Jako fakt to vypadá, že mělo by být všechno očarovaný, ještě to radši jednou zkontroluji, abych tady nevyklikal tolik houbiček a nebyl jako plně připraven, ale Marek vzal úplně krásně, Queenguna to úplně posrala. Tohle Queenguna úplně... co? 10 mega? Kurňa, 10 mega jako HPček není moc, ty vole, no. A jak zase na tom mágovi se to zase tak dobře nefarmí, ty HPčka. Těžko říct, ale já jsem jakoby celou dobu cílil na to, že bych chtěl dát oba dva ty bose v jeden den a prostě pokud jsem si chtěl myslet i na toho Voldemorta, nejen na Mrtvomacka, tak tam jsem fakt potřeboval tu inteligenci jako brutálně moc, takže uvidíme, no. Musíme prostě spolíhat na to, že já sám s Markem, i když se nám prostě totálně ten pokus povede, tak my dva sami to bohužel neodtaháme. Budu potřebovat tady na Mrtvomacka, aby se nám aspoň trošku zaplata Kunigunda, protože jestli ne, tak se tady nepohneme. Ale prostě je to var, co má skoro 2,4 miliardy, ne milionu, miliardy HPček. OK, 518 mega, to je docela v pohodě. Takže prostě je potřeba to mít, je potřeba takový Nigunda, no, bohužel tolik na kryty nejsem schopný vzít. Tak jo, to bylo 124 houbiček do Mrtvomanska. Teďka zkusíme ještě, a tady bychom možná zase mohli klikat trošku pomalej chvilku a trošku se na ty souboje podívat, na Voldemorta. Tohle bohužel není hezký pokus, abych vám hlavně rád chtěl ukázat, že ty vole, tak ani nevím, jestli Bert ty dvě rány přežije, no dostal kritik, takže nepřežil, ale fakt Bert má, jednak má obrovský rozptyl na zbrani, což tady jste viděli na normální ráně za 14 milionů, to byla fakt smutná, ale Bert, kdyby dal 200 mega jsem nechal Voldemortovi, to nevypadalo vůbec špatně, ale Bert, když prostě teď ještě jeden velký roll, no tak tohle bylo jako kritik úplně na hovno, ale Bert, když si fakt rollne, tři rány po sobě, tak mu může vzít třeba 400 mega, jo, něco takovýho, fakt hodně. Samozřejmě jako šance na to, že dá tři velký, nebo tak velký roly, není úplně velká, ale prostě, jako když už máte šanci na pozemku 0,06% na zdolání, tak musíte jako počítat s tím, že se prostě všechno musí povíst, no. Ale tady už to vypadalo dobře, protože jsme viděli hnedka, že Voldemortovi bylo 200 milionů, teďka 250, což jako procentuálně je furt hodně, ale tady je prostě fakt potřeba, aby se všechno sešlo. Potřebuji od Berta 3 kryty, od Marka 2 kryty, od Kunigundy 2 kryty a od sebe 2 kryty a zároveň potřebuji, aby on mě ani jednou nekrytnul. Tady pokud já bych dal 2 kryty, tak to mohlo klapnout, ale bohužel tu první ranu jsem úplně posedal a tady jste viděli, kdybych tu první ranu dal větší roll a kritik, tak Voldemort hnedka padl. Takže to si myslím, to mě naplnilo optimismem víc než těch jako pár houbiček do Mrtvomacka. Tohle to byl fakt jako pěkný pokus hlavního pomocníku, já bohužel jsem tam totálně prokaučoval tu jednu ránu. Myslím, že z těch všech ran, který mu můžeme dát, tak třeba Kunigunda, kdyby si... Bohužel to teďka Kunigunda trošku zesrala. Kdyby si Kunigunda jednu z nich nekrytla, třeba tu první, tak pořád ho můžeme jakoby na ten damage uhrát, záleží samozřejmě jaký padnou roli, ale je fakt jako potřeba, aby všichni se dostali k té druhé svý ráně, Bert teda ke třetí, nebo ke všem třem ranám, a ty poslední rany dali kritik, protože samozřejmě, jak ten jako souboj postupuje, tak se obou protivníkům, nebo mně i Voldemortovi, i prostě jiným protivníkům, ten damage postupně navyšuje. A to znamená, že když dáváte kritik třetí ránou, tak můžete dát víc než první ránou, to co si určitě všimli za tu dobu, za ty léta, co hrajete Shakespeare Fidget. Já to tak říkám jenom tak, jako kdyby náhodou na toto video koukal i někdo novej. Takže mechaniky tak nějak vysvětleny, no a já myslím, že jste jako viděli úplně krásný pokusy, hlavně od těch pomocníků, tam ten jak bylo 150 mega, takže já tady budu tak pomaličku ještě poentrovávat, uvidíme, kolik tomu Voldemortovi tak jako necháváme průměrně. Samozřejmě někdy se ten pokus úplně nevyvede, nakrytujeme nás jak svině a nikdo nevezme nic a zvíde mu miliarda, ale prostě my nehledáme, my se tady nebavíme o průměrných pokusech. My prostě hledáme ten jeden pokus z tisíce, nebo ještě z více pokusů, kdy prostě se všechno sejde tak, jak má a my toho Voldemorta zdoláme. Takže tak, no, nemůžeme se tady prostě bavit o tom, že jako průměrně, nebo prostě, že na něj má malou šanci, že prostě je to jenom o houbách, samozřejmě v tomhletom stádiu je to jenom o houbách a abych prostě měl nějaký rozumný šance, tak bych musel mít třeba v základech ještě o
i v základu inteligence, i v základu výdrže přibližně o 5 až 10 tisíc víc, aby prostě tam byla nějaká, řekněme, aspoň trochu rozumná šance. Ale na to prostě bohužel není čas, protože jsem měl rok a čtvrt dlouhou pauzu a hra, jakoby, prostě postavy, které třeba byste založili teďka nebo před rokem a celou jakoby dobu byste hráli od levelu 393 na goldy a s 50% gold bonusem z run, jakoby ze správce arény, 58 mega. Kámo, tak ten pokus jsem bohužel nestihl si uložit, ale chtěl bych ho vidět. No každopádně, pokud byste, jakoby postavy, které jsou teďka nový a budou hrát na goldy, tak samozřejmě těch statů můžou mít před levelem 500 nebo na levelu 500 mnohem víc, čistě kvůli těm runám, jo, což já jsem tu příležitost ne. 13 megáku. To je jedna promile z jeho HPček, to je méně jak jedna promile z jeho HPček. OK. Fajn, takže Voldemort mě baví, Voldemort mě hodně baví. Každopádně, já bych teďka trošku roztočil kola Enteru. Věřím, že jestli se na tohle video bude koukat donátor z mýho cechu na V45 a můj věrný fanoušek a kamarád, jestli se na tohle bude koukat, tak kam budou toho mastit pod stolem, protože on ty Entery úplně miluje. Naštěstí to už natáčím na novým noťasu, takže Enter už není tak slyšet jako na tom starým, když jsem entroval. Každopádně... Ty vole, těho, jako, a je dobrý, že ten noťas prostě takhle jako hezky funguje, že ty entry jako jedou fakt rychle, takže to mě hodně vyhovuje. Takže entrujeme o 106, tady bohužel jako podle mě už jako není moc se komentovat, protože jako co se musí sejít, jsem vám řekl, tady u mrtvá macka prostě spolíháme na Kunigundu a já bych se třeba vůbec nedivil, kdyby pokus, když sundáme mrtvá macka, tak kdyby ho dorazila jenom Kunigunda. Protože potom ona se musí dostat tak daleko, ona se musí tolikrát vyhnout a tím se dostane tak daleko, jakoby v tom souboji, že už tam se ptá, už Kunigunda třeba krituje stejně, když dá Kunigunda kritika velký rol, tak krituje stejně jako já ty první dvě rány, které na něj mám, jo. To prostě, to jsou úplně nesmysly a tam už to fakt je potom jenom o jednom, o dvou vyhnutí. Samozřejmě šance, že na to vyhnutí je pořád prostě 50%, takže šance, že se dostane jako 12krát a víc za sebou, není úplně velká, ale pokud se to v nějakým pokusu stane, tak tam už to fakt je o jednom, o dvou vyhnutí, tak Kunigunda může dát na dvě rány třeba 600-700 mega damage, jo. Úplně prostě nesmysly totální. Ale bohužel, nebo bohužel, ty první pokusy, které jsme zkoušeli, jsme neviděli, že... Ale teďka to jako na 500 mega, to je furt docela solidní, řekněme, to můžou být tak 2 až 3 Kunigundiny kritiky. Potom v té pozdější fázi souboje. Bohužel jsme jako viděli, že ta Kunigunda není úplně... No... Minimálně těch prvních 100 pokusů se úplně nesnažila. Takže doufám, že se prostě někdy v průběhu tohoto klikání zapne a že se ta hra najednou smiluje. Líbí se mi ten Voldemort, jakože no to, jako za 125 hů jsme mu nechali jednou 50 mega, jednou 13 mega, to je dobrý. Na to, jak malou šanci papírově, nebo minimálně podle Software Tools, máme na jeho vzdělání, tak to je hodně dobrý. Ale uvidíme. Samozřejmě musím tady zmínit, že Démon na svém Berserkerovi je level 485, kde má kámo třeba staty něco jako 85 000 síly na 55 000 výdrže, plácám, no, přibližně. Tak už Voldemorta dal, jenom protože to je prostě fucking Berserk a rozbitá klása, takže už dávno neplatí, že má proti mágovi, že to je prostě pohodička a že prostě to je jako to je nejlepší prostě. Souboj, nebo nejjednodušší, nebo v úvozovkách nejjednodušší souboj, protože od té doby, co je tady Berk, tak si všechny mágy a je úplně jedno, jak jsou silní, tak si prostě maže na chleba. Je nutný podotknout, že Voldemort je nejtěžší mák, pokud nebereme v jako nejtěžší podzemkovej mák, jako prostě protivník v podzemí, co se, pokud nepočítáme samozřejmě ty nový podzemka, a to sice jakoby tu hospodu, kterou teďka přidali, a horu Olymp. Původně jsem chtěl vyslovit takový přání, aby jsme toho mrtvého macka zvolili třeba do 500 hub a měli pak jako víc pokusů na Voldemorta. Ale uvidíme, jaký z těch protivníků nakonec jako bude těžší, protože zatímco mrtvý macek jsme tady ho stáhli jako jednou nebo párkrát prostě na 400 mega, což je pořád 20% jeho HPček, tak toho Voldemorta, Na toho Voldemorta už jsme jako reálně, já to vůbec nepřáním, už jsme jako reálně málem sundali. Bylo to blízko, a samozřejmě blízko se nepočítá, takže... Čekal jsem opačný průběh, čekal jsem, že mrtvomacké, že to tam prostě třeba jednou za 200 hub zalítne na 150-200 mega,
ale to je prostě tím, že tady se furt jako, tady, to je prostě jak když klikáš podzemka v podstatě s lukem, jo, jak když klikáš podzemka klidně i nesmí s lukem, ty prostě entruješ, když klikáš kladiváře s rukem, ty prostě s lukem, sorry, ty entruješ ty, no prostě jedeš ten enter, bereš mu prostě 10-20% každý pokus, říkáš si ty vole, to prostě to tam nemůže být ta šance, a pak prostě se to ta hra si zblázní, a říkáme si nějaká totální halus, a najednou ho prostě zdoláš, jo, takže to v podstatě to přesně tady jedem na tom mrtvomackovi. A je to prostě tím, že zase jako musím částečně, aspoň částečně spolíhat na to Kunigundu. Naštěstí jako my s tím Markem fakt, když se to povede, tak jsme tam schopni vzít třeba 1,6 miliardy, jakoby v nějakým píku, takže, ale furt jakoby tam musí vstoupit ten faktor, že Kunigunda to úplně posere, no. Takže uvidíme. Zatím těch 450 mega nebo 400 mega už jsme několikrát vzali, byl to pík, ale prostě je to furt prostě třeba 20% jeho HPček, no, jako hodně. Je to hodně, takže prvních 500 hub, bohužel do mrtvého, prvních jakoby, pokud nepočítáme ty jako úvodní klikání pomalý, tak teďka 500 hub do mrtvomacka nevyšlo, takže přesunuli jsme se na Voldemorta a zkusíme tady 500 hub a uvidíme, no, tady jak se pravděpodobně bude častěji stávat, že mu prostě, že to třeba zalítne pod těch 20% jeho HPček, to znamená třeba jako pod těch 300 mega, ale tady to prostě, tady tohle je úplně jako jiný typ souboje, tady zase, jakože taky samozřejmě, taky spolíháme na Kunigundu, ale ne na její vyhnutí, prostě spolíháme na kritiky, strašně moc kritiku a samozřejmě kryty od něj ani nesmíme dostávat, no, takže, no jako jestli se to třeba dostaneme na 1000 hub a ještě nezdoláme ani jednoho, tak budu fakt pekelně nervózní, protože jakože to úplně statisticky, fakt bychom měli za tu hromadu hub, za tu strašnou, neskutečnou hromadu hub, tohle ještě upozorňuji, tohle nikdy nedělejte doma za vlastní peníze, pro boha, prosím, ne, to je jako můj specifický případ, že si to můžu dovolit, ale vy to doma neskoušejte, to je zakázaný, to je hazard normálně, tyhle, ruská ruleta, takže prostě jenom se koukejte a neskoušejte tady ty věci napodobovat. Pokud ty vám neděláte v Německu za 10k euro měsíčně, pak asi na to máte jako, pak na to asi máte prostředky, ale jinak ne. No a já nevím, já si myslím, že se pomaličku přesuneme ke střihům, protože začínám být lehce bezradnej a prostě je to tady jenom o tom najít ten pokus jeden z tisíce, jeden z 1500, který na toho Voldemorta potřebujeme, no. Takže pokud se stane něco zajímavého, tak o tom rozhodně budete vidět. Tak jo, cyklus 500 hub na Voldemorta je u konce a párkrát, jakože asi tam neviděli žádný prostředí, protože žádný úplně kulerovoucí pokus jsem tam jako nezahlídl. Párkrát to šlo na nějakých 100, 150 mega, ale už to nezahlídlo třeba na těch 13 milionů, co jsme tam jednou zahlídli v těch prvních pokusech. Doufám, že to nebyl jeden z těch pokusů, který už jako se nebudou opakovat. Každopádně pokračujeme, ty vole, já úplně, vole, mě se normálně se mi potí pravá ruka, pravá dlaň z toho, jak tady úplně zběsile entruju. To je jako, to jsem ještě nezažil tady u té hry snad. to je ty vole úplně pro mě nový pocit toto. Každopádně, klikám teda mrtvomacká, zkoušíme, nebo viděl bych to na dalších 500 houbiček, ale pokud jako ho za těch 500 hub teďka nedáme, tak, jakože půjdeme zpátky na Voldemorta, ale to teda nevím, jako. Myslím, jakože jsme 1500 hub dole, 144 mega. To mě hodně unavuje tady ten pohled, nebo neunavuje, to mě spíš jako trhá srdíčko, protože to fakt už byl třeba jeden kritik Kunigundy, možná jedna normální rána a i potom vlastně záleží, jak moc se povyhýbala, v jaký fázi z toho souboje byla. Každopádně 400, no jako, já ty pokusy nevypadají vůbec špatně, no, ale prostě chce to tam trošku zalítnout víc, je to tak, no, jako, nemůžu k tomu bohužel dodat nic smysluplného, nic rozumnějšího, protože my jsme to viděli správně, nějakých 116 mega, to je prostě jako brutální oštěstí, jako zatím teda, no, tady z těch průstřelů, co tady mám možnost vidět, tak to snad vypadá, že Kunigunda začíná trošku spolupracovat a občas se ze řetězu utrhne, ale bohužel pořád tomu ten jeden kritik chybí, takže jako tady do těch 300 hub bychom ho asi měli dát, nebo ne, jako měli samozřejmě, jako nemusíme ho dát, jo, ale
jenom chci říct, že pokud to do těch tisíců nedáme, tak pak už mi začnete tak brutální robot, jo, protože už v podstatě budu zatím budu zatím rozpočtem, který jsem si na toho mrtvomacka tak nějak vytyčil. Samozřejmě jako, že on mohl padnout na 50 hub a velice se obávám toho, že nepadne vůbec, což samozřejmě jako ne, co bych nerad viděl, ale čistě statisticky, víte, čistě statistika, prostě statistika. Takže uvidíme, no. Takže další střih a buď bude následovat můj ukrutný jásot, a nebo naprosto sklíčený pohled, no, tak uvidíme. Přecházíme zpátky na Voldemorta, zkusíme na něj dalších 500 hub. Kdybyste se ptali, jestli jsem viděl nějaký dobrý pokus, tak tam jednou probliklo 40 milionů na mrtvomacka. No, 40 mega, to jsou opět jako pod 2 promile jeho HPček. Bohužel to bylo v době, kdy já jsem tady seděl tak sklíčeně, že ten prostřík vám tam asi stejně nedá, no možná jo, uvidíme. Každopádně zase to bylo prostě úplně o prsa korejský ženy, o prsa hodně plochý a hodně nešťastný korejský ženy, protože jako zase prostě jak to tady jde prostě do těch promilí, ty zbytky HPček, tak je to prostě smutný, no. To už jak, to je prostě strašně blízko. A jako jestli tady u obou proti... Já věřím do poslední houbičky. Říkám vám, že věřím do poslední houbičky, ale jestli jednomu protivníku, jestli nedáme ani jednoho a jednomu zbyde 1 promile HPček a druhýmu 2 promile HPček, tak ty vole, nebude nejvíc unlucky video. Nejvíc unlucky video v celým vesmíru, ty vole. Normálně ti říkám, že zítra půjdu do školy a potkám vole v šalině životní lásku, protože takovou smůlu ani nemůžeš mít, ty vole. Abys na 2748 houbiček nedal ani jedno tady z těch páprdů, ty kokos. Ale nezakřikává vám nic. 1000 houbiček, je mu 870 teďka, už klikám docela rychle, je pořád velká šance na to, že jeden, aspoň jeden, ale já furt věřím v oba. Protože, jak říkám, já věřím statistice, kámo, normálně se odvrátím od matiky a od všech racionálních vysvětlení a prostě zavalím to tady s tím, že ta hra je totální skem a fuck off. Takže tak, no. Takže tak, a doufám, jestli to nestane, Každopádně, teďka ještě přemýšlím, jestli ty další houbičky, uvidíme, jak to tady dopadne po těch 500 houbičkách, ale jestli ten zbytek, když tak doklikám na mrtvomacka, anebo na toho Voldemorta, ale já bych se spíš přiklánil k tomu mrtvomackovi, protože ačkoliv jsme na Voldemorta viděli jeden úplně neuvěřitelně close pokus, který jako, tam fakt třeba jako mít o, já ani nevím o kolik, nebo jak nevím, třeba o 200-300 statů víc, tak už by si myslím, že padl, jo? že to by prostě stačilo. Ale bohužel jsme neměli. Ale i tak bych to spíš směřoval na toho mrtvomacka, čistě kvůli té statistice, protože tam ta šance je větší. Ale ty kokos, 750 houbiček. Já nechci mít tady tu pochmurnou náhodu, ty vole, já chci věřit, ale prostě ta hra mi vůbec nedává důvod věřit. Že to je 2000 hub, vole, vyklikali úplně do hajzlu a zatím jsme dali ani ň. Ty kokos, no. Jsou to nervy. Přemýšlím, kolik mě tak jako může dát stroj času, já tam teď 1000 touhy. To jako no a když? To asi jako nedoklepnem, ty vole, ten level. Já jsem to takhle musel nechat s tím levelem, protože kdyby jsme dali oba, tak já jsem chtěl dát oba pod level 500. Takže teoreticky jsem to zkusit aspoň takhle, ale... ale ten stroj času mi tam bohužel jako nějak nevyšel, no. Ty kráso. No, tak ještě 150 hubiček týhle tý série na Voldemorta. Ty vole, to jsou nervy toto. Jsem zvědavý, jak dlouho ten záznam bude, zatím nějakých 32, 33 minut, možná něco takovýho. Tak tam to ještě není tak hrozný, jako když to prostě noťas takhle hezky stíhá, všechno běží, tak ty houby pak jako mizí extrémně rychle, když prostě fakt jenom sedím a entroju a vůbec jako nespomaluju. A 150 mega, ty vole. To je ještě hodně, ale kámo, jak to tam, hnedka myslím v těch prvních 124 pokusech, jak to šlo pod těch 50 mega, ty vole. To jako bylo fakt úplně, to už bylo na hniličku, těch 13 mega, kámo, to o tom se mi bude zdát ještě, ještě za měsíc, ty krásy. To bylo tak blízko. Já zase budu šetřit houby, ty vole, měsíc, než si vole bude moc dopřát takovejhle úlet. 130 mega, jo, dej mi to sežrat, hro, ty vole.
Ty krása. No jo. No jo. Saranda. Jako ještě, neházejme flintu do žita. Protože, jak říkám, prostě na toho mrtvomacka je to jeden vypečený pokus, kdy Queen Gunda zahaluzí ty vole neskutečně a bude to tam. A pak ještě se sem můžeme vrátit, ale bohužel, tuhle série hub, a tu, kterou jste by vlastně viděli celou, doufám, že jsem si úplně nevymlátil enter za tohle video, tak bohužel vy... Are you fucking kidding me? Ta hra mi tady nechá trápit se 2249 houbiček, ne hovno, jo, úplně přesně jsem to řekl, abych ho dal potom ty vole na jednu houbu, to ti úplně jebe, ne? Čo, nebude to úplně trapas tohle video, let's fucking go ty vole, huh. Trošku na statistiku ty vole, trošku to trvalo vole, už ve mně byla malá dušička, ale vole, porazili jsme mrtvomacka. Holy fucking shit, a ještě, no jako, já bych asi nepřežil, ty já jsem nedorazila ho. Ta lína, ještě na Queen Gunda nemůžeme to. Hodná Queen Gunda, uvidíme kolik vzala, každopádně hodná Queen Gunda. Uvidíme kolik vzal Bert, to mě hodně zajímá, protože, jestli ano, ale jako je vidět, no, jakože samozřejmě Bert nemůže blokovat, naštěstí jsem dal hodně krytu, takže ani mrtvomacek ho moc neblokoval. No a jak vidím počin Marka, tak si myslím, že Queen Gunda v tomto souboji odvedla tu zásadní práci. Myslím, že teďka to bylo její třetí vyhnutí a vzhledem k tomu, že čtvrtý, zatím úplně se nerozkrytovala, tak jsem fakt zvědavý, kolikrát se jí dá. To je prosím 6 vyhnutí, 7 vyhnutí, doufám, že jsem žádný nepřeskočil, pozorujte správně, 8. A vidíte, jak teďka už, jak se ty kritiky, tady teďka byly hodně dlouho konstantní, ok, myslím, jak je 10 vyhnutí nebo něco takového, ale jak se ty kritiky postupně zvedají a to byl prosím 300 milionový kritik, jo? A teď myslím, že kdyby dala ještě jeden a dolala si, tak bychom viděli ještě větší parádu. 400 milionový kritik, kámo. Hm? Já si pak schválně spočítám po videu, kolikrát se dohromady vyhla. Jako byla tam jedna, proložil to mrtvomacek jednou ráno, ale těch vynutí bylo určitě hodně. Huf, OK. Je to blízko, tohle už dneska doklepneme. Každopádně je tady ještě ta... Píšu to do chatu? Ty vole, to fakt nepíše do chatu, jo? Když zdoláte s tím jeho bose, OK. Je tady ještě ta jedna poslední challenge, a to zdolat tady do toho plešatýho, chlupatýho pána. Takže jdeme na to. Jdeme na to, máme na něj posledních 500 houbiček. Ten mrtvomacek kolik teda dohromady stál? Myslím nějakých 1148? Jo, 1125 nebo něco takovýho. Takže to bylo dejme tomu, že podle statistiky. A myslím si, že pokud by ta statistika ještě trošku fungovala, tak i toho Voldemorta by se mohli zdolat. Ale jakože byly to hromady nějakých teda kolik. 71 mega, 77 mega? To si zjíváš prdel, vole. Ta hra mi to nechce zadarmo, kámo. Ta hra mi to, ale klidně, ať ho zdolám na poslední houbičku. Nepotřebuji, aby mi zbyli. Je mi to úplně jedno. Ale tohodle týpka, já bych rád prosím hro ještě zdolal. Kokos, takovou hru, 8 let tady té hře dělám ty vole reklamu, uznávám, že první 3 roky ta reklama za moc nestála, ale snažil jsem se a nemůžeš mi tahle nasradu ksichtu po 8 letech, nelze, já nechci, nerad bych vydíral tu hru, jo, ale ty vůbec vidíte, jak se mi zlepšila náhle najednou, fakt bych tu hru nerad vydíral, ale myslím si, že si tohle ještě zasloužím, takže za ty roky, dřiny v úvozovkách, jako moc dřina to nebyla, jo, co si budeme, ale zasloužím do prdele, za ten čas, co jsem tomu věnoval, tak pojď. 380 houbiček, jdeme úplně do totálního rizika. Kamoši, 48 mega. Ta hra na mě hází takový skurvený káko, ty vole. Já nechci jít tyhle pokusy, ty vole, ať klidně, vole, mu nechám, vole, 250krát po sobě, vole, miliardu stojí, mi to je úplně jedno. Viděli jste to? 6 mega? To je reálně míň jak půl promile, ty vole, to už ani nevím, vole, jak se to jmenuje do prdele, to... Ježiši Kriste, a ta u toho mága je nejhorší, že prostě fakt stačí... Jako ten pocit, když si uvědomíš, že stačí třeba o 100 nebo o 200 statů víc naklikat, že kdybych jsem to video točil, vole, zítra, což jsem samozřejmě nemohl, ale kdybych ho točil zítra, tak bych ho dal na ten pokus, chápeš to, jo? To je prostě úplně, to je úplně strašná představa, jak strašně málo, konkrétně tady u tohoto pozemka, mák versus mák, vlastně kdokoliv versus mák, kromě berserkra, jak strašně málo tady rozhoduje, prostě fakt pár statů, ty vole. To je fakt rakovina totální. To je tak strašně close. 6 mega. Ale ne, ty vole, nevzdávám se. Já furt věřím, hoši, já furt věřím. Prostě to tam padne ten pokus.
Ty vole, musíme té statistice trošku věřit, musíme ju trošku tahat do prdele. Sofotools říkalo, ty vole, 65 pokusů ze 100 000, nepočítal, ty vole, mám tady někde kalkulačku, moment, hoši. Ale točkej, já teďka nevím, hele, budu klikat a u toho se pokusím vymyslet, jak bych to spočítal, už vím, jak to spočítám. Děleno 0,65. Měl bych ho statisticky dát za, vidíte to tam vidět, budete se na nově obrácený, prosím, měl bych ho statisticky dát za 1538,46 houbičky z toho, co vypočítalo Sofotools. Takže i kdyby tam byla nějaká 200 houbová rezerva, tak pořád bych na něj měl, tak, aha, ok, tak jsem úplně na statistiku, že s tím, jak jsem zlával toho Voldemorta, mrtvomacka trochu dýma, než jsem čekal, tak jsem úplně na jako samotný hraně ty vole statistiky. Protože, ty vole, já bych jakože i ty houby dobyval, ale prostě já úplně vím, že bych tam prostě poslal těch vole 1200 nebo kolik stojí ten vole skoro největší pek. A stejně by mi ta hra se mnou vyjebala, jo, protože ono to takhle nefunguje. Ono jako, ta hra moc dobře ví, ta hra moc dobře umí pracovat s psychikou, takže mrdám na tebe, hero, nedám na tebe ani korunu, ale ty vole, co jsem myslel, ty vole, to je strašný riziko už tady už jako fakt jdeme, tohle to už je vole cílová stanice, ty vole, cílová stanice sláva nebo cílová stanice, ty vole. Trapno, ale bylo to blízko. Ježiš, ty vole, 6 a 13 mega, chápeš to? To prostě ty vole. To tam prostě fakt jako ten roll trochu někdo mohl mít vyšší, nebo nevím, jestli tam někdo třeba nedal kritik. Kámo, kdybych ten pokus mohl vidět a zjistit, vole, jestli tam někdo se neflákl a třeba Bert, jestli nedal jeden kritik, nebo Kunigunda, jestli dala jenom jeden. Píču, bych to vymazal tu Kunigundu z té hry, vole, kdybych viděl, že mi takhle pojebala. Úplně, vole, je mi úplně jedno, že jsi mě potahla na mrtvomackovi, ale kdybych zjistil, že jsou 53 mega, kde hra mě bude trápit, kámo, až do nuly, ty vole, až do samého konce. Prosím, statistiko, funguj, prosím, já to strašně chci zalat, ty vole, pod level 500, do prdele, ale... Nevypadá to, hoši. Bojím se smrti. 80 posledních houbiček, prosím, ty vole, já nechci udělat level 500, ty vole, z dolů, no, se stroje času, nebo jak se ta píčovina jmenuje. Prosím, posledních pár houbiček, ty vole, teď tam zalítne ten pokus, vole. Já bych to třeba zpomalil a koukal jsem na ty souboje, ale já to nemám nervy, ty vole, já to fakt nemám nervy, já bych, vole, viděl, já bych to viděl, vole, jak mu zbyde, jak mu pomozí. Hoši. Statistika. 1538 houbiček a reálně jsem to dělal třeba jako 1580 a na mrtvomanska to vycházelo 1000 a dala jsem na ně 1100. Vidíš to tady, vole, v tom rohu, vidíš to, jak to tady je, vole, jak to tady svítí. Já, ty vole, tak si ani nespomínám na to, kdy jsem tu postavu kurva vůbec založil, si myslím 27. listopadu 2012, to znamená po skoro 9 letech a samozřejmě asi tak dohromady 2 letech, kdy jsem to vůbec nehrál a dalších, vole, 3 letech, co jsem hrál, vole, 300 touhy. Teda 100 do touhy, možná ještě míň, nebo to možná ještě víc, ty vole, to je úplně jedno. Prostě ten moment je píče tady, vole. My jsme tady, vole. Já jsem vám říkal, že to dáme, ty vole. A stalo se to úplně nejlíp, jak se to stát vůbec mohlo. Samozřejmě pokud jsem se sere záznam a to video normálně vydám. Prostě byly to nervy až do konce. A we fucking did it. Let's fucking go. 46 mega jsem mu dal ještě, ty vole. Ještě jsem mohl mít, vole, o 46 mega víc HPček. Stejně by těla, ty. Lůzo. Kurva. Já jsem tady to video promoval tak dlouho, ty vole, a ono to fakt bude nervy, až dokonce Bert dostal takovou pít, ty vole, to ses posral. Bert ani nedal 3 rány. LOL. A Kunigunda ani nedala kritik? OK. Tak to jako vůbec. Tam byl ještě takový potenciál vzít mu o takovej kotel víc, ty vole. Jakože ten kritik byl dobrý, jo, ale Bert ještě mohl dát další ranu za 150 mega. Kunigunda, ta první rana byla kolik? Taky klidně 150 mega, tam byl ještě takovej prostor, vole, pro zlepšení. Stejně jsme dali. Tak to je legendární toto. Toto je naprosto legendární a... Vole, já chci, vole, takovou tu... Na starý verzi, jak bylo, že jsi udělal level 500, ty vole, ono ti to tam obkroužilo, vole, jako tu a to vůbec nebylo. Akorát, že jsem měl achievement. Tak to jdi do prdele. Kde to je? Ne! No, tak jako... Animace, zdolání, level 500, nic moc, ale myslím si, že... Nervy až do konce a ty vole, jsem spocený až na prdelice. Ruku od toho entrování mám spocenou, ani si nedovedete jako představit jak. Ty krávo. Ale we did it. Takže démone.
Zkus to na nějaký svý postavě. Grmáku, vyzývám vás, vole. Ukažte ty vaše lučišníky, ukažte ty vaše vary, ty vole, že jsou lepší než fucking mák, ty vole. A zdolejte všechny pozemka, kromě tady těch dvou mrdek, pod level 500. Máte na to, máte spoustu postav. Vyzývám vás, hoši. Pod level 500 musí být. Samozřejmě, nejedná se ani náhodou o nějaký vale světový pičo nebo český rekord, protože pořád František Vališ na levelu 465 za Luka zdolal Voldemorta, mrtvomacka už nedávno zdolanýho nebo tak. Takže, když jedete extra na goldy a nevybíráte levely up, nemáte očarování na XP, nemáte runy na XP, nevybíráte akademii, jedete prostě celou dobu úplně striktně na goldy, když si tady toto vyberu, nevyberu, protože se to nějak zamrdalo celý, je to zasekaný, wow, teď mi spadne internet, let's fucking go, už mi to jedno, už je mi to jedno, vyberu si ten stroj času až po videu, každopádně, my jsme to dali, let's fucking go, ok. Doufám, že vás tohle video bavilo, protože mě strašně, jeden z největších, ty vole, mohl by se skurva rozjet. Ježíši Kriste, moment, já to tady musím nějak vyřešit. Jeden z nejlepších zážitků, co se týče jako během natáčení videa. No, děkuji, ty vole. Wow, kde mám internet? No, děkuji. Jeden z nejlepších zážitků při natáčení videa, co jsem jakože zažil, protože tohle fakt byly, ty vole, nervy až do konce. Totálně, strašně, hrozně moc jsem vynervovaný do hajzlu. Ale jak jsem řekl, tak jsem splnil a máme tady 140 milionů, to znamená 140 tatů si vyklikám až po videu, asi do inteligence, protože vole, inteligence je život, hodím si do CF Tools, jaký, jakoby, co se mi víc, nebo kolik ještě potřebuju vylepšit statů, abych zdolal anténu, jestli se mi třeba vyplatí 20 000 do inteligence nebo do výdrže, podle toho dál budu ty staty klikat, to vám teďka nedokážu říct, každopádně my se velmi brzo, no velmi brzo, chci našetřit nějaký hobby, tak dejme to tak do týdne, možná do dvou, no do týdne a půl se uvidíme u dalšího videa speciálního, ale samozřejmě každý moje video speciální, kdy budeme zdolávat tady hospodu temných dvojníků, tady tohle to bude nejvíc easy, dáme to úplně pohodě, to bych dal klidně teďka za 50 houbiček, ale nechám si to až do dalšího videa a skinny, kde dáme minimálně 5, možná i 6 protivníků, bude to úplně legendární, těšte se, doufám, že jste si tohleto video užili, doufám, že mi do prdele dáte na tohleto video, pičo, aspoň 1000 lajků, protože si to zasloužím, ty vole, že jsem vole pčumaster, tady se úplně přehypovaný, no a vidíme se teda u dalšího videa z hospody temných dvojníků, cca za týden a půl, možná za dva, až našetřím nějaký houby.